Ježiši. Jdeme. Ježiši Kriste, tati, co jsem mu to udělal? To ne, to ne. Ty jsi takovej... Prosím tě, neříkej, já tě nenávidím, ale já už ho nechci vidět, chápeš to? To taky neříkej. Pojď. Víš, že to není pravda. Opatrně. Pane doktore, prosím vás, táta. Ale prosím tě, Táňo, já to viděl, normální hospodská facka, buď klidná, nejanči. A nemá zlomenej nos nebo něco? Ne, to bude jenom naražený. Když na to studení a to nateče. Ale jak to můžete vědět? No vím to, no, kdyby můj táta na dách opravdu, jak je po něm. No, a dneska už netancuji. Exkluzivně právě teď jen na iPrima.cz.